3, 2, 1. Čau lidi, vítám vás tady. Jak se jmenuji, to je Želví gang a pan Arnold. Jaký Arnold? Hele, nube, jako dneska tě zase porazím, je mi z toho dokonce i zima. Jak zima? No co a tebe, koukej. Ty neznáš, to je z toho starého, ten event je tady ještě, to ani nevím, ten update, ale jdem. Jinak vítejte u nového videa, mého videa, tentokrát to nenatáčí pan Lukáš. Ale natáčím a budeš to i natáčet na svůj kanál pak? Ano, já se zabývám Rivals a My Prison. Ano, já tím stejným. Nedávnem jsem začal a dneska ho mimochodem jako vždycky. Co jdem za mapu? Klasiku. Pan Šnek jde tudle, boj. Tak. Jinak chceš, aby jsem tě nechal vyhrát, nebo máš zemřít? No, jak to ty umíš? Ukaž se. Dobrá. Nějak moc si věří při videu. Jinak vůbec jsme netrénovali. A ještě si k tomu bere bazu. Ano, hrajeme na soukromáku, máme všechny zbraně, kdyby jsme hráli normálně, no tak pan nemá žádnou zbraň, protože on tady nechce Mám knife. Mám knife na oblici. Když já jsem tě málo měl. Ano lidi, tohle je má oblíbená zbraň, kdyby nikdo nevěděl. No, ale já chci vědět. Ani moc ní neumíš. Kam tak to jako říkej, napište do komentů, protože jako nubáci hrou s bazukou. Nehraju, ty si taky hrál. Když jsem sám hraju, ale to je jedno. Říká si o bazuka duel. On to nedává malý damage. Sakra, já si musím dát mediku. No. Jinak vidíte, jak je pan Želva dobrý Rivals. Já nevím, jak se změní. Nehrajem na žádnou dohodu, nehrajem na nic, hrajem prostě čistý Rivals. Jo. Já jsem si vybíral zbraň. Tak člověk, jsem ti trochu osma. Ty nechceš být vařené kuře, nebo vařená želva spíš. Já si řekneš, to nejde, jak tady mám do toho mobil a do toho mikrofon. Já si vás musím odložit To sám. odlož, já nebudu kecat. Aby jsem já mohl hrát. Protože pak mi to nejde, jinak jsem dobrý. To určitě není můj to. Také vůbec nehraju. No tak to určitě, že tak hraju. Já si dám tady toho a jenom se rozezřídám. Říkám, rozezřívám se. Nauč se to hrát. A teď nic neříkáš, viď? Já nemůžu. Já se soustředím, já nechci. GG.
Lidi, on se tady soustředí a já tady do toho mluvím, do toho tady hraju Rivals. Jako vždycky se tady. Že moc to nehraješ. Já ti chci na headu. Ty se moc hejbeš. To je normálně, že se hejbu s bazukou. Každý se má hejbat s bazukou. Lidi, je to mega easy. Prostě nemůžu hrát. Říká, že je tady sám profík, když není. Jsem mě snad a nikdy jsem se nepodal. Nejsem žádný hacker, jsem profesionál. Mám 29. No. Kouko, ty mi trefil tělo. To jak? Říkám, že jsem mistr Roblox Rivals. To jsou dobré. No. Jako jo. Ale Já pojďte vidíte? flex mašinou. Jaká set mašina, o čem zase mluvíš? Flexej. Já jsem ani nehrál. Ne. Teda já jsem bedroom. Já vím, proč jsi bedroom. Tady to umím. Teď jsi mě učila a umím to teď. Teď to umím. Dříve jsem to neuměl. No, já se zapomněl, že bedroom je dobrá na bazu. To jsi asi zapomněl. Tak jdem na bazu. Tak mi ho doneseš? Já teď tady prosím. Prosím. Já moc nemluv, já teď hraju. Počkej, Mího. Teď neútoč, jo? Jasný. Jamo, jsi mi vyrušil moje téma. Vyrušil tvoje téma. Jaký téma? Téma, jak tady prohraješ mezi noobem? Já jsem noob a umím to líp na počítači než ty. No já jsem na počítači teď školu jenom s týkou. Jako to ti jediný jde s díkou. Jediný, co ti dá, je s díkou. Ty máš taky raket. Já mám taky raket launcher. Kde jsi? Po banku. Tak pojď po banku. Sakra. Tak teď ti to nandám. Tímhle jsi mě hodně naštval. Ty si schválně dám speed? Lidi nevíte, o čem malé, jak je speed. Žádný speed tady není. Ten roh dává jakoby menší rychlost, jakoby. Menší jenom. Hej, kam jen druháš? Aha, ty jsi tady dítě, jsi prozradil. Teď ti to zabiju. Se budu soustředit. Promiňte, že teď nebudu mluvit. La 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 la. Steve, co má dělat, co máš? Co děš? Zrák. Kuře. To máš za to. Krás, škoda.
jako hele. Nebo se dívat na tebe. Tak jdem. Jo, jedna otázka, ještě ti to natáčí vůbec. Jo, natáčí, teď jsme ušetřili 10 minut. Jsem tě totálně rozsekal. Jdem na můj mapu. Ne, on jde prostě splash, ano. Ano, Protože on je nespěš. extrémně nahypovaný na sniperce. Já vím. Já jsem ještě se tam... Ano, a on neví, že já tuhle hru hraju taky. No. Luky, tohle je easy, hele. Já Splash už hrál několikrát, ale mě už to nepřekvapí. Aha. Já mám aspoň 2 věci na 0. Nožíky! Myslíš si jako, že jsem noob? Tak jo. To nadám nožíkama. Nožíky jsou nejotravnější věc Arnora. Daggersky. Jaký negrsky? Já daggersky nepoužívám, já s nima neumím. A je to s nima nuda. Já s nima umím, ale to nevím. No, ty mě budeš nejgrskovat. Daggersky. Ty jsi sám negrska. Přestaň se už hejbat. On má katanu. Asi dám Ano, nůž. já mám katanu, bude tvý Já to sniperce. umím s nožem, dobře. Ještě, že na něj má pana snajperku? No, To je nůž, ano. já jsem šel jenom po nůž. To je good nůž. Nůž je nejlepší na všechny mapy. To říkej mi kataně. Výkaděně, jako tvý hnusný kataně. Najtrávnější věc je to naslajdování. Teď nebudu mluvit a soustředit se. Jo. Budu bavit, nakonec jsme stihli ještě pár her.